Bacha! No vidíš, do toho chci. A teď já jsem si řekl, krásně. Jako, já jsem jako Jsem Rujtík. Já jsem je trénu, já jsem přišel, že tam takže se ti lidma, kteří tam mají, všichni, že ho tam vychází, chtějí, nebo jim nezvat. Vašim. Kdo? Ty? Tak neupadej vám, my jsme v pohodě. Já studoval jako chvilku v 8, děláš si prdel, ty krávo, to fakt nechci. Kdybych to zaspěl z trailera na očích a slaboukem mě vezmou. Protože mi jaký mám X-Factor a televizi zaujmu. A já jsem byl prostě jenom za svým davu. Takže oni mě být nemohli. Chápeš to? Já chápu, a ona tam No, to je jasný, ne? Ženská tam stála u notebooku, co si klikala. Tak si tam se šedl nový a jenom jeden mě poslouchal, jako na mě koukal. To byla žádná kamera. Myslím si, podívat jsem do hlavní porotu, samozřejmě mají obrovský dáv, kamery. Chápeš, ne? U mě prostě ty blbci, jo. A to jenom řekl. Tak je na sebe, no. Jste ještě moc mladý, ale jsem styl. Jako jsem říkal, to ještě víc, jako víc budete trénovat. Tak jak jako možná máte šanc. A ten rok takový nic říkal, a šel jsem. Zvíte se, to je pravda. Já jsem si nechtěl. Já teď otázka, kam na to chodíš? To je pravda, všechno, svatou pravdu. Svatou pravdu. Time of your life, the skinny mirror, Green Day. Takže to v internetu ty měl páčit. Jo. Já tě vidím. I can see you. Yeah. We all can see you. Ale nevíte někdo, kde je právě nad Vltavou, já jenom s kým, kdo s ním půjde. On jde na Jde rohozník. sama na Palmovku. Jo? Aha, tak dokonce vlastně. Ty vole. Já už Ej, to nejdu. No. Ale sorry, ale jestli tohle tam zpíval, tak se nejdi zpívat. Já jsem dost že stačím, že na tu porotu. Tréma je jeho svět. Nervózní. To je sklepa. A teď čo moji, tak se zpět, já mi co. Já vám něco zpívám. Jestli jsi tam takhle kriknul, vole, jak se Počkej. Simone.